Bullseye. Takže zdravím všechny fanoušky, tady vítám se od dalšího videa. Dneska to bude po dlouhé době GTA Let's Play. Jak můžete vidět, máme už našeho kamaráda Michaela. A dneska se pojedeme projet po městě, ale ještě, když se podíváme, jo, my máme ještě tady někde vedlejší mise. Takže jdeme tady, to bude, myslím, že tam se s těmi mimozemšťanama. A potom ještě přepnu na Franklina, přes za něj taky tam je vedlejší mise. Tak jo. OK. Takže tady v tomhle si budeme dělat, co to je to modrý tam. Já se ještě podívám, co je to modrý tam na té mapě. Něco je. Co to je? Kde to je? Jo, to je tady ta dodávka. Můžu to vzít? Hej, klídek, chlape. Hej, ber to, Michaele, no je to zavřený. Zdrhej, čau, já jdu radši. Hej, zdrhej. No a už povědou páni policajti. Ne. Michaele, zdrhej, tak čau, oši. Hej, tak já. Ne, ať mě nezabijou, já chci přežít. Nechceš ještě žít? Ne. OK, tady týpek porazil dopravní značku. Ne. OK, kámo, to si možná moc naboural. Ne. Tak tady se asi... Ne. OK, tady byl ten Semionův salon. Dobrý, bodku. Počkej, tady bude kacena občas. Ta kacena vás zachrání. No a on jde... On musí jít prostě v protisměru. Ne, on prostě jde v tom protisměru. Ne, OK. OK, pane. OK, možná, že už ten týpek, co tam prodával, ty pilulky zmizel někam dopryč. Ne, pane, kde to je? Kde je ten cápek? No, kde? Kde je ten cápek? Aha, on se mi asi tady neukáže. OK, tak se mi neukáže. Počkat, já zkusím přepnout, počkat, no, ne. Já musím se ztratit po dům. Děj, zdrhej, čau. Zdrhám a čau. OK, tady ne, proč vždycky jedu proti směru? Ne, jsou vždycky v protisměru někde poldové. Ale já nemůžu překnout, vidíte, já nemůžu překnout na to, na Franklina. To je velice špatné. No, ono na Franklina ještě máme tu misi Chop, s tím Chopem. Takže to se taky možná zopakuju. Takže to taky možná v tomhle videu ještě si uděláme. Ty zdrhej, dokud je čas. OK, já se musím se ním někde ztratit, OK. OK, Poldu se mi furt nepodařilo test. OK, jsme na Franklinovi, já se na něj přepnul a počkat, co všechno máme? Jo, nedaleko nás je otázník. To je tam se Stonyou, podle mě, tak to si uděláme tady. OK. Tady. Jeď. Tady. To je blízko našeho baráku, takže to je taková ta pohodička mise. Ups. To je taková ta v pohodě mise, kde jenom otáhneme auto. Když jsem to jednou dělal, tak jsem otával nějak jiný auto ještě na jiném místě. Což je podivné. Ještě ne, aha, to jsou tady ty nějaký závody. Já jsem je nikdy nedělal. Jo, nějaká kacena. Už to nějaký čekyče.
To přeskočím, okay. Máme, já myslím, že máme nastoupit do toho auta. No tady to nedělal nikdy, takže... Jo, to máme někam dojet. No nevím, jestli to jsou závody, nebo já jednou jsem... Jo, to jsem jednou vlastně byl, ale byly tam nějaký závody. Já v GTAčku nejsem ten týpek super, tam vždycky to prosviští. Víte? Mě to jedu. Jo, tak jsou to ty závody, okej. Okay. Pokusíme se nějak zvládnout. Pojď, Franklin, máš si celotřídní auto. Ne, my nemáme nějaký závod, my nemáme nějakýho závodňáka, prostě, my máme tady to. 3, 2, 1. Já když se vám omlouvám, jestli půjdu úplně noob, jestli půjdu nějak úplně noob, já v tom nejsem takový ten, já nejsem takový ten promaster, okej. Okay. Já nejsem takový ten promaster, který vždycky to jede a čus. Okay, počkej, můžu, jo, já můžu střílet, ale já moc neumím zvíznit. Aha, tak musíme, joj, já, aha, to by bylo dobrý, když jsme mohli střílet prostě, kdybychom přišli a piv, paf. Tak jo, nastartuj to. 3, 2, 1. Jedem, uhněte hoši. Aha, tak já myslím, že ji můžeme zabít, ale když to asi není proti zápravidlům. Jej, uhní. Dobrý. Ne. Ty, já aspoň to zdržel další. Jsem předposlední, okej. Okay. Dělej. Boom, předjel jsem dalšího. Jo, já jsem. Můžu je nějak třeba zabít, nebo ne? Třeba, nebo můžu třeba nějak umřít, třeba, že jak když prostě najedete a oni najednou umřou a prostě mají jenom tuhle na klaxonu. OK, tak pojďte týpci. Dobrý, zabrzdu. To asi oni porazili ten uhni, tady je závodní dráha. Co ty tady, jo, on už, jo, on je asi mrtvý, OK. OK, tak, no zase mě předhání. Jsem poslední. Ježíš. Ono je blbý závodit s takým tím driftovacím autem, protože ty drifty vás hrozně brzdějí. Že to prostě zadriftí, ale se potom musí dát. Já je doženu. Jeď. Jeď, Ježíš, Franklině. Ne, proč jen kolem našeho baráku zrovna, tak to je dobrý. Okay. Pro mě, já půjdu i happy, protože jomi, 2 ze 2, co to je? Jo, jsme jako celé na startu, tady někde okolo grusu. Je další kolo. Já nevím, já lidi mám teď tu, když tak kameru, to úplně u toho, u té obrazovky, abych to potom nemusel zoomovat. Takže já jako přesto moc nevidím. Jo, tam, jo, bych jel dávno do Grove Street. Okay, ale... Mě zajímá, jestli by třeba tady po mně třeba, když přijedu, že by třeba tady přišli ty balasové nebo vagosáci. Hele, já mám radši balas než vagosáky, protože balasové jsou takový hodní. Ono jak když jsem třeba jednou šel do Grostří, tak oni po mně nestříleli, jenom když jsem vystřelil. A hned tak jsem se přiblížil k těm, k vagosákům, uhni, tak jsem se přiblížil k vagosákům, no tak. No tak hned po mně začali střílet, to jste mohli vidět v tom videu s těma GTA, s tou teorií, jestli je Gang Grove Street naživu. To jsou. Aha, tak já je teda nemůžu zabíjet, okej. Okay. Tak to je docela, okay, ježiši. Vlastně objíždí na celé město. Okej, okay, jo. Já potom je tady už cíl, myslím. A zase to v Grove Street. Nebo poblíž Grove Street. No, co se stalo? No, ha, vy to, jen to. Když tak se omlouvám, že to mám fitačně, ale mě se to jednou takhle... Já to myslí to, prostě čau. Já se omlouvám, že to mám v italštině, ale mě to jednou prostě...
se takhle nějak nějak to buglon a už se mi tam nezobrazuje, jakým jazyce to chci, takže se vám omlouvá. Pokusím se to do příštího videa nějak vyklučit, ale nevím jak. Ok, takže závody neprošly. Ok, díky pane taxikář. Počkej, jste mě vysadil dál? Ne, já chci tam. Lidi, ten taxikář mi lhal. Ne, pane. Ale to je velice smutné. Ok, tak já tady šlo nějaký auto. Je horší je na tom, že jsem ztratil své auto. No, já ho mám možná v garáži někde s Pavlí. No, nevím, kde ho mám. Ale na mapě ho nikde nevidím. Takže bereme tohle auto a čau. Jdeme tam, kam jsem chtěl jít, nebo jak takový ty misi. Jak máme někoho vyfotit. OK, jedeme tam. Tak jo, zanedlouho tam půjdeme. Ups, já nechtěl. Ona v tom autě ještě byla ta ženská. To se mi taky párkrát stalo. A. Co tady děláš? Co tady děláš? Fotograf. No čau. Tak co? No, půjde si něco dít, kámo. Paparazzo a již to je tato mise, ok. Jo, už jdu, kamaráde. Už tu nemusíš se... Bums. Týpek prostě ve svetru, ještě v růžovém a takovej drsňák. Prostě si mi profackujeme. Je to. Jo, teď máme kolem nich bezpečně projít. Já si neviděj. Ale my se tady. Do tý... Tak, umyjeme si boty, dobře. No, co tady půjde? Jak to tady teda půjde? Oni na... Jo, tady. Pojď tak, jo, kamaráde. Tak pojď, co tady půjdeme dělat? Jo, tady tato mise, já radši... Okay. Toto mise asi hodně lidí zná, ale já radši to... Ale já radši to stopnu, až půjde potom, po tamtom. Tak jo, my tady vlogujeme s tady s tím týpkem něco. OK, zdráme, čau. OK, tak jo, jdeme, čau. OK, dobrý tady, dobré, uiii. Čekal, že se rozpisám. Nazdar. Báby plesní. Jo, my máme ještě tady kamerovat, OK. OK, čau. Kamera. Počkat, kde to je? Je tady. Počkat, OK, počkej. Nenabůrej nám to, OK. Jo, tohle bude mít, větší views. OK, to bude mít views, to dáme do náhleďáku, tady to. No, to předtím dáme do náhleďáku. Ne jako do tohle videa, co teď natáčím, ale víte co, jak teď děláme v GTAčku, tady tu misi, no tak. Kdybychom to v GTAčku dávali na YouTube, tak asi víme, co bude náhledovka. OK, jedu, dobrý, tady čouhám z kufru, nebo co? Kud to čouhám? Z kufru, nebo jo, já jsem otevřený. Já se, že čouhám z kufru. Ne, no čau. No čau. Týpek tady prostě porazí semafora, čau. OK. Sorry, to jest. To vystříhneme, jo, to vystříhneme při editu. Co se stalo, proč jsem vždycky... Jo, já jsem měl natáčet, že to auto jak to zabilo. OK, já se aspoň v tomhle budu něco dokázat. OK. Dobré ráno, Michaele, jak ses vyspal? Jo, tady Amanda chrápe. OK, oblíkneme si tady to sako. OK, lidi, právě jsem tomu, co jsem předtím dodělal. A jo. Tak jo, lidi. Tady, OK, Tracy tady očividně není. Není třeba to.
Počkat, podíváme se, jestli tady Jim je. A, Jim už tady, co to je? Co Jimmy hraješ? Než GTAčko? Nehraješ. To je velká chyba. Ok, ono se občas může stát, že tady prostě půjde Tracy Blade do záchodu. Ok, jdeme se tady podívat. Ještě, jestli tady není třeba taková ta... Jo, čau. Tady sedí. Jo, my můžeme dát 50 toho dolarů. No, tady máš prachy a čau. Kup si za to lentilky. Já jsem jí dal jedna lentilky a čau. Ok. Strašně super. Dali jsme jí na lentilky. Jo. Ok, podíváme se, jestli tady není ještě taková ta služka, nebo taková ta prostě, víte co. Podíváme se tak, no. Ok, podíváme, ještě není tady někdo u bazénu, třeba Jim, ne, Jim byl vlastně tam, ok. Ještě zahradník tady občas je. Není jste tady pán zahradníku. Já očividně tady není. Ok, tak bereme auto. Ač. Bereme tady to Amandino auto, ok, tady popeláři. Kam pojedeme? Na jaký krásný výlet pojedeme? Tak tady třeba tuhle misi. Ok, jedeme na tu misi svého zemšená, kterou jsem se pokusil udělat na začátku. Jenže po mně šli poldové. Ok, já samozřejmě tam půjdu. Ok, lidi, jsme tady. Když jsme to nabourali, ale to je v pohodě. To je na auto naší manželky, takže... Ona to zaplatí. Boom. To je stunt jumpy. Jsem stunt jump master. Ok, tady zaparkujeme, jo? Ok. Co tady děláš? Ne, on. Co tady děláš? Ok. No dobrý. Jo. Tady to máme. O této misi jsem ještě jednou mluvil, v nějakých svých zajímavostech z GTA. No. Tady v té kaceně jenom kecaj a potom Michael bude mít nějaký halušky. Boom. Čili já zkusím jít můžu k autu, nebo já zkusím jít někam tam prostě. Zkusím jít tam, no moc rychle nebíháme. Dělej. Já. On já nevím, jestli se tahle misi dá dodělat, protože ono potom nám ten zemšan ovládne misi. A mysl, ne misi. Mysl a potom půjdeme padat, jenže já jsem i když dopadnete do vody, no tak prostě umřete. No, no pojď, já už jsem ready. Bum. Bum, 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 čau, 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 já jdu. No dobrý den, hoši. Jistě, že. Kde, jo, ten tam, tam děláš, jak jsi tam dostal. Já jim jsou toupou, mě ty se dostanou na... si dostanu na Mount Chiliad. Ne, kde jsou hoši? Hoši, kde jste? Ale mluví, že třeba občas vám to samo zamíří. A ukáže vám, je to jako... Ale tady ne. Tady máme z toho kompletně halušky. Ok, tady teď zabijeme na jednu ránu, takže pojď. Utíkám, čau. Naruto run, Naruto run, Naruto run. No dobré. Dělej, já se chci někam dostat. No ježiš, hoši, kolik vás tady je. Kluci, jako jo, uklidníme to, jo. Kluci, uklidníme to, jo, klídek, klídek, klídek. Jo, jdu na silnici, to je to auto, už odjet autem. No, nemůžu asi. No, vy se jim mimo, se jak blbla. Ne, já chci žít. Tak já teď padáme. Co máme? Já dopadnu, koukej. Koukej, já těsně vedle tý, ale ono by z nás to stejně zabilo. No, já tu myslím asi líbnu, protože to nikam nevede. Tak, jo. Tak děj, načti se. Ok, lidi. A toto by bylo pro dnešní video všechno. Proč máme? Co máme jiné oblečení? Doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, nezapomeňte hodit like, dejte odběr, videjko sdělejte všem svým kamarádům, no jsme dobře rozflákaní. Dáme si selfiečko, dáme to na Instagram, budeme mít mega views a čau.
OK, takže pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr, pište koment, videjko sdělejte všem svým kamarádům. No a zatím jako vždy, hezky česky, youtubersky. Počkejte, hezky česky, youtubersky.